Porušování zákonů. Na to se těším. Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Mr. Fizzy vydal druh videa, který já mám obzvláště rád, a to je, když někde dělá tu svoji takzvanou nelegální přespávačku. No a já jsem si řekl, že bychom se na to mohli společně podívat, protože určitě není všechno tak, jak se zdá. Tak já si otevřu Fizzy drink. A jdeme se na to video rovnou podívat. Strávili jsme noc schovaní v obchodě. No to vy, že jo, bobánku. Tak, milé děti, které se díváte u Fizzyho na jeho nový videa, aspoň víte, co máte nelegálního dělat. Jdeme na to. Strávili jsme noc v obchodě, kde jsme byli úplně sami. Takže si tě zajímá, jak to dopadlo, tak se dívej až do konce. Ve skutečnosti ani mě to moc nezajímá. Ale doufám, že tam provedou nějakou pořádnou neplechu a třeba i porušej zákon. Se nacházíme v těle obří večerce. No a je to tady fakt extrémně moc. No to jo, a nikdo tady není, protože už. Kámo, to vzadu jsou fakír? Ne, jako reálně, tohleto, to si děláš prdel. Já myslím, že ta firma třeba před 8 lety zkrachovala. S tou jsem spolupracoval, když jsem začínal na YouTube. Každopádně ještě než začnu, tak mě zajímá, jak se dá pronajmout taková večerka. Přetavřeno, takže to je jenom pro nás. Nás jsem pustil pan majitel, ale dal nám tyhle důležitá pravidla, které se mi vůbec nelíbí. První pravidlo je zákaz jezení jakéhokoliv jídla. Jo, takhle. Kámo, měli jste to zase uhrát na to, že to je nelegální, že jste tam někam skovali a že nevěděli, že tam budete. To se mi vůbec nelíbí, protože Humík Brumík by se tady pořád ani nadlámlo a teď nemůžu. No, a víte, co děláš ty? Cože? Já si tady nalejvám fizzy drink, tímhle tím žádný pravidlo neporušuju, protože to není žádný jídlo, ale je to pitíčko a pít tady můžu. No, to je pravda. Máš asi pravdu, takže takhle asi, no a další pravidla už mě nezajímají. Teď tady jdem pořádně užít a omrknout to. A kámo, teď si představ toho majitele, který se dívá na tohoto video a jenom se usmívá. Jo, budu mít reklamu, konečně. Do mojí večerky budou chodit lidi. A ani jednou tam nezazní, kde ta večerka je, a pak tam uvidí, že porušují ty pravidla a on jenom. Tak si ze mě dělej, kurva, prdel. Jo! Lidi, upřímně, na tuhletu noc jsem se hrozně moc těšil, no ale trošku mě mrzí, že nemůžeme jít žádné sladkosti, protože tady všude kolem mě se nachází nějaký bombony a těch sladkostí je tady fakt dohod. Ale kolik ti je? 6 nebo já nevím. Takhle, já bych samozřejmě zamířil hnedka k zelenině, že jo? Keca. Hodně. No, i když možná je to dobře, protože po této noci bychom určitě přibrali. Ale napadá mě, že bychom mohli najít nějaký hračky a s nimi bychom si mohli hrát. No, ale potřebujeme. Takhle, k těm Vietnamcům, ke kterým chodím já, tak ty se zaměřují spíš na turisty a všechno, co tam mají, tak je vdělaný z trávy, anebo to připomíná pindoura. Takže moc zvědavý na to, jak si s těmhle hračkama budeš hrát, asi nejsem. Ale zas by to od Fizzyho bylo hezký uvítací video na Hero Hero. Ježíši Kriste, jdem na to. Tomu rozhodně světlo, takže měli bychom najít vypínač. Hustý, tady jsou jedajský meče. Víš, ty jsi ten skytička, vana? Cože? Co? Ono se rozsvítilo. A jo? Klusy, našla jsem vypínače, právě jsem tady rozsvítila a teď to tady můžeme prozkoumat normálně za světla. Co chceš prozkoumávat ve večerce, ty vole? Jako možná být vám, abych nechodil za ty zadní dveře, protože je dost možný, že se tam pěstuje tráva. A to byste asi nechtěli, aby majitel té večerky zjistil, že víte. Už vidím to video. Přežil Fizzy 24 hodin se zabetonovanýma nohama na dně přehrady? No to je pravda, tak pojďme rovnou prohlídnout nějaký hračky. Tak jo. Ty krás, to je tolik plišáků, že jako kocourek Borísek, mňau? Co? Nikdo se neozývá, takže pan kocourek Borísek tady není, tak to by měli napravit a uskladnit ho. A jestli ho chceš ty, tak běž dolů na facyshop.cz a já tady ještě omrknu. Cože, tady je příštěvka z Poppy Playtime 3, tak tu musím mít. Jo, to je ketné, pluci klu... Co, vole, what the fuck? Tak takovýhle to je, když jste rodiče, máte 6letý dítě. Podle tohohle co si vybírají plišáky. Tyva, není divu, že ještě s Martí děcka nemáme. Luci, Humi, jak zahodil ty desky, tak jsem se ještě trošičku pročítal a zapomněl přečíst tu nejdůležitější věc. V týhle večerce by se měl schovávat nějaký tajný trezor. Cože? Jo, je to tady napsaný, takže si myslím. Ten bych asi neskoušel otvírat, ty vole. Tak jako věřím, že tam nějaký trezor s prachama asi mají třeba, že jo? Teď si tam pozveš influencery a oni se ti do ní snaží dobít. Myslím, že bychom ho měli jít hledat, třeba tam budou nějaký peníze nebo něco. Jo, to by bylo skvělý. No, ale asi nebudou vaše, že jo? Tak jdeme! No lidi, mezi tím, co tady Vítě hledá ten tajný trezor, tak my jsme si tady postavili pořádně vytuněný bunkr. No koukněte sami. Přesně tak, máme tady i takovouhle diskotéku. Hodili jsme sem světílka, na ničeho jsme nešetřili a už si tady jedu pořádnou diskotéku. Ale nejradši... Co to je, vole? Tak to je dobrý freestyle od Humiho. Kurva, hoši, vole, on si něco dal, že jo? Bych si sem vzal počítač a zahrál nějaký videjko na Fizzyplay, takže taky můžete mrknout. No a já jdu dál svoje bombičky. No, ale já si myslím, že bychom asi měli ukončit naše hraní a jít za Víťou mu pomoct hledat ten tajný trezor. To je pravda, dobrá, tak jdeme najít Víťu. Já bych šel za bramburkama, vole. Vy si tam okrádejte cizí lidi, jak chcete. Bo už něco objevil. Zatím jsem tady nic nenašel a nejhorší je... No, vole,
Víťa a já, my jsme zpřízněný duše. On je dost možný, že bychom v reálném životě byli kamarádi. Že ani nevíme, jak ten trezor je velký, takže nevíme, kde všude by mohl být. Tady se zatím... Co to tady je? Co? Co? To nejde vyndat. Ukaž to, Víťo. Ta velká nádoba, cože? Co? To zkusím ochutnat. Oh. Jak to chutná? Mám, to je fizzy drink cola a... Kámo, teďka na to úplně kouká ta hygiena, říká si, OK, píšu si. Hele, já vím, že jste viděli asi hodně animáků, kluci, ale jestli chcete hledat opravdu trezor, tak bych se nedíval v regálech za bramburky. Nějaký číslo, je tady trojka, absolutně nechápu, k čemu to je, ale asi... To je kód k trezoru. To bude mít něco společného s tím trezorem, ale měli bychom ho nejdřív najít, než budeme hledat tyhle ty věci. Ale alespoň víme, že se tady někde nachází, snad jich nebudeme potřebovat moc. Dívám se tady všude kolem sebe, ale bohužel nikde nic nevidím. No, vypadá to, že je to dostatečně schovaný, ale napadl mě jeden... Já tam vidím úně na hajzl. Každopádně ty vole, hoši, vole, jak se dá udělat 8-minutový video o tom, že procházíte večerku? Jak to někoho napadne tohleto? A jak někoho napadne dělat video o tom, jak někdo dělá video, kde 8 minut prochází večerku? Že je ve všílený době. Já bych tam dal nějaký hlídače někoho, že se tam musíte skovat, ty vole, že vás tam někdo hledá a že když vás tady jde, tak vás nevím, vole, třeba podřízne nebo něco. Kluci, vole, to mám být váš content manager. Menší nápad, mohli bychom se podívat na kamerový systém, odkud bychom mohli přes všechny kamery vidět celý prostor a někde bychom to mohli objevit. Každopádně... To jste tak líní, že to ani nebudete hledat sami, že se kouknete přes kamery. Napadá mě, že pokud se vám tohle video líbí, tak rozhodně běžte a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 tisíc. Tak... 50 tisíc, já se jenom pojďám, kolik je tam lajku, jo? 5. OK. Takhle, před několika lety vím, že fyzik, když řekl 50 tisíc, tak jich tam měl třeba 70 tisíc. Teďka, podle mě, když dá 10, tak je rád. Ale na tohle videjko můžete dát 5300 lajků, ať máme víc než fyzik. A klikejte, no, a jdeme se podívat. Tak co, Víťo, vidíš něco? Ne, absolutně nic nevidím, všechny barvičky mi tady splývají, jak je tady toho hodně, ale koukám, že tamhle nahoře jde vidět Anetka a nehledá a dělá tam nějaký blbost. Kámo, vole, úplně přesně vidím tyhle ty záznamy, jak v těch skrytých kamerách jsou ty ženský, který jsou takhle za reglem a teď si tam sednou a začnou čůrat. Doufám, že to nebude tenhle případ, ale byl by to vtipný plot twist do videa. Asi tančí TikToky. Jo, to i pak musíme říct, ať jde hledat a netancí. Jak si z ní dělá prdel z té svojí holky? Asi tančí TikToky. Tak jo, kluci, ale my místo toho jako praví chlapi jdeme teďka se najíst bonbonama a pak jdeme s Kocourkem Borískem a Humíkem Brumíkem hledat trezor. Ale Humi, nevšim si z něčeho, já tady fakt nic nevidím, žádný trezor se tu nenachází. Všimli jste si, že je Anetka předkloněna. Dřepuje. No, taky nic nevidím. No, ale počkat, podívejte se tady u těch kufrů, to vypadá jako ta nádoba fizzy drinku, jak jsme našli. A jo? No, opravdu, vypadá to hodně podezřele, to bude asi ona, tak to pojďme mrknout. No, ale kde se to nachází, musíme někde najít nějaký kufry, tak jdeme třeba sem. Jo. Pičiou, jsem si skřípnul, vole, prst mezi stůl a židli, au, kurva. A ještě mám tepovku 105, vole, podle hodinek. Tohle co způsobí se koukáte na fyzov videa, kurva. No dobrý, nějak to rozdecháme. Jo, tamhle nahoře to je Humi, došáhneš tam. Snad jo, počkej. Tak, dobrý, výborně. Máte ho, kluci? Mám. To je trupitl, mám, kluci. Jo, dáš si rovnou? Počkej, koukni se, co je tam za číslo. Devítka. Nebo šestka, vole, taky záleží, z jaký perspektivy se díváš. To se nám bude hodit, ale nejdřív musíme najít ten trezor. Tak ho pojďte rychle najít. Anetko, jdeme, jo, já se rovnou postavím. Anetka, vole, si točí TikToky, nechte jí bejt na pokoji, kluci. Vezváte to najít sami? Žádný tanečky. Jdeme hledat, pojďte. No lidi, aby to hledání bylo rychlejší a snazší, tak mě napadlo, že si vlezu do tohohle košíku. No ale musí mě ještě někdo vést a pomoct mi. Takže Víťo, pojď mi pomoct. Co jo, já ti jdu pomoct, ale to... Kámo, já to úplně teďka vidím, ty vole. Ten Vítě jenom. Ahoj, já jsem Vítě, tohle je Anetka a my jsme Jackass. A teď Vítě tam rozjel plnou silou proti nějakému regálu a ona by se úplně rošlehala. Ach jo. Co to dneska je v mý hlavě, ty vole? To je fakt dobrý nápad. Tak jo, jedeme a já se budu rozlíčet. Teď máš šanci, kámo. Rozjeď to, ty vole. Rozjeď to. Zvení, protože já na ty hodní poličky třeba vůbec nevidím. No, a dobrou za trezorem. Kámo, ale vidíte, jak je Vítě lojální kamarád? Ne, opravdu, já to myslím vážně. Tahle borka si, vole, před ním stoupne, vyšpulí zadek ve výšce jeho očí, takhle od jeho očí a on takhle kouká, vole. Takhle kouká. Vítě, respekt. O, musíme ho někde... Co? Co to tady je? Našla? Jo, našla jsem další fizzy drink. Pozor, tak já ho vemu, radši si sedni, tak já to tady nedržím. Tak, a co to je? Pětka. Pětka, je to fizzy drink malina. Malina, no jasně, vole. I rovnou taky chutnám, protože už jsem ochutnal úplně všechny.
Tak co, je dobrá? Jo, je výborná, jako... Kamu, kdyby mu někdo do té poslední nachcal, vole, jako prank? Už možná vím, proč se mnou Fizi netočí žádný videa, ty vole. Vždycky, tuhle tu si rovnou nechám u sebe, tam je fakt chutná nejvíc. No dobrá, ale musíme najít ještě buď to nějakou další, anebo trezor. No chtělo by to už ten trezor, protože bychom tam mohli už dávat nějaký ty čísla. Tak tohle je mazec, tady je všechno úplně v obří slevě. Tenhle čaj stojí dokonce 10 korun. Krás, ale chtělo by to něco většího. Co tady ještě máme? Co tohle? Nějaký chlap? Asi vidím trezor, kluci. Počkej, počkej, Humi, tam co? Je ten trezor! Cože, cože, počkej. Rychle, pojďte sem, je tady ten trezor! Pojďte, jo, objevili jsme ho. Co? Malina? Já si myslím, že v tom trezoru nebudou peníze, ale síla přátelství. A pak nějaká nelegálně držená zbraň, jo. A kola Galaxy Tropics? Počkej! O, takže už nám chybí jenom ta Galaxy! To je pravda, takže rychle to najít a pak zkusíme ty kory. A třeba se to otevře, doufám, že to tak funguje, uvidíme, tak pojďte to rychle najít, jak se tam dostane. Lidi, napadlo mě se podívat sem ještě k tomuhle chlaďáku, protože tady se nachází fizzy drink. Škoda, že to není napsaný na těch plechovkách, protože těch je tady fakt hodně, ale dokonce napadá mě, že fizzy drink... Já tam vidím Plzničku. Na nějaký fizzy drink bych se mohl vysrat. No a měli bychom se podívat někam dál. Sakra, kde může být? Podívejte se, ten poslední se nachází tady, jak jsme se ho nemohli všimnout. Nevím, byl hned vedle mlíka. No taky netuším, ale ještě, že ho máme, je to číslo 8 a je to Dark Galaxy. Rovnou už se taky napiju, ať mám v sobě všechny 4. Tak. Mňam, ten je výborný, ale teď bychom měli jít odevřít ten trezor. Dobrá, tak běžíme. Jo. Tak co tam bude, co myslíte, že tam najdou v tom trezoru? Napište mi to do komentářů. Aspoň 2-3 tipy. Tak jo, takže heslo je 5-3-8-9. Tak, poslední, chvilka napětí. Zelená. Co? Jo. Co? Tady nic není, nebo počkej. Síla přátelství, vole. Gratuluji, protože jste dokázal otevřít trezor. Můžete si naplnit košík a vše máte zadarmo. Tak jdeme nakupovat. Já jsem tady, přinesl jsem košík a jdeme tam všechno naházet. Třeba tyhle ty bombonky. Ne, ty tam nelezu, my dáme tam hlavně sladkosti. Skvělý nákup. Jo, pak se můžem konečně nadlábnout. To jsem čekal, že to naplní fizi drinkama, ty vole, nebo něčím. Nadlábnout bombonama, okej. Okay. Víťo, hodíme tam ještě tyhle bravo. Jo, dobře, ale už jich tam nedávej tolik, my jinak to bude mít jenom... Já už jsem to říkal a řeknu to znova. Kurva, kluci, víte, že na vás koukají malí děti. To jim nemůžete aspoň trošku podvědomně vštěpovat a narvat si to třeba aspoň z části nějakou zeleninou. Já neříkám, že jsem prototyp zdravého životního stylu, ale ty vole, místo paklu lejsek by se tam mohli dát třeba jabko, mrkev nebo něco takového. Ne vole, oni to narvou bramburkama a sušenkama. Plný bramburku a chceme nějaký sušenky tam naházet. Jo, tak krása. No a já si myslím, že ten košík už máme úplně nejvíc narvaný, co to jde. Takže bychom si to měli vzít, zasnout tady a odjet s tím. Takže jestli se vám tohle video líbilo, běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, zazvoňte si na tlačítko zvonečku. To už ukončuje Vítě teďka ty videa, ne Fizi. Každopádně nikde tam nevidím doma tu močku, co mě vyzývá do kleše, vole. Já chci vidět ještě výbuch. A my už jedeme a jdeme si to pěkně zmaštit. Čau! Jak jinak než Mr. Beast style, že jo? Netušil bych, že se budu 8 minut dívat na někoho, kdo si projíždí vietnamskou večerku. Topka! Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám líbilo tohleto videjko. Já jsem se rozhodl, že to budu teďka trošku občas měnit a v neděli nebudou vycházet už jenom fakta, ale i další videjka. Protože mně přijde, že pokud se nejedná o něco erotického, tak ty fakta vás moc ani nezajímají. A tak ona už jsem hlavně udělal 500 dílů, že to už není za stolik věcí, na co bych ty fakta mohl dělat. Ale když bude něco zajímavého, tak na to určitě zajímavostí udělám. Tak jo, vy se tady zatím můžete podívat na videjka, které už v průběhu týdne vyšly. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.